Tamara má opravdu veliké starosti. Přestala svému muži vonět i tam dole. Je nějaká šance to spravit? Tamara se mě ve svém dopise ptá: hezký den, jsme s manželem 12 let a dříve jsme měli sex každý den. Před rokem se mu ale přestala vonět. Říká, že tam není chemie, že mu je pochva voní úplně jinak. Velmi špatně se to samozřejmě podepsalo na našem sexu, nevzrušuji ho a když pak k sexu jednou za čas dojde, penis velmi rychle ochabne. Po pár minutách se ztratí celá erekce. Hroutí se nám manželství, ráda bych rodinu. Co s tím? Tamaro, já budu velmi upřímná, ano. A úplně jako první vyloučím situace, se kterými se vlastně vůbec nedá nic dělat. A nebo byste musela zajít k úplně jinému odborníkovi, než jsem tedy já, ano? Takže první na řadě je samozřejmě věc, která napadne většinu z nás. Holky, kluci, jo. Pokud se váš muž zamiloval někde jinde, kde teda teďka v tuhle chvíli ta biochemie je, tak se v podstatě jenom vymlouvá a už pro něj nejste atraktivní. V takové situaci by bylo velmi obtížné ho tělesně znovu přilákat zpět. Musela byste vydržet tak půl roku, rok, dva, než ho to zase pustí. A nebo případně vyhledat krizovou intervenci, pokud se dohodnete s partnerem, že na vašem vztahu chcete pracovat oba dva, že o ten vztah stojíte a že chcete tu krizi napravit, takže zajít do nějakého psychologického, psychoterapeutického centra, kde nabízí službu krizové intervence, protože jinak tohle nemá moc dalších řešení. Pokud ale máte pocit, že vás váš partner stále miluje a i přesto mu nevoníte, je potřeba vyloučit i variantu, že se mu něco stalo s jeho čichovým, tedy olfaktorním nervem, nebo nedej bože, že se stalo něco s částí mozku, která má na starosti právě zpracování čichových podnětů. Takže tam by byl na řadě neurolog a vyšetření mozku, jestli teda se něco nestalo někde jinde. Pojďme tedy ale, Tamaro, předpokládat, že vás váš partner stále miluje, že o vás stojí, že jste mu opravdu přestala jenom vonět, že kvůli tomu ho vlastně nepřitahujete a že ta změna proběhla čistě na vaší straně. Jsou nějaké varianty, jak můžete tuhle situaci řešit? No, v první řadě se vás zeptám, zdali jste za prvé nějak výrazně nepřibrala, anebo za druhé, zdali jste nějak jako zase naopak váhově neubrala. Váhový nadbytek či výrazný váhový přírůstek může mít vliv na hormonální metabolismus a na ty hormonální systémy, které zároveň teda potom ovlivňují to, jakým způsobem voníme. Pak by bylo samozřejmě řešení zvážit změnu životního stylu a začít se prostě hejbat tak, jak je to potřeba. No, co s tím? Dalším faktorem, který určitě vstupuje do hry, je vysoký stres. A teď to málo kdo ví, jo, ale když jsme hodně ve stresu dlouhodobě, tak jak náš pot prostě voní úplně jinak, tak i naše tělesné tekutiny, ty poševní pachy, prostě voní to jinak. A dlouhodobý stres samozřejmě jak nenapomáhá tomu správnému složení mikroflóry v pochvě, tak ani vlastně neumožňuje návrat k té normální vůni, čili udělat něco se stresem. No a v takové chvíli je určitě na řadě vyšetření u vašeho gynekologa, který by vám měl udělat vyšetření vaší vaginální mikroflóry, složení, zjistit, zdali tam nejsou nějaké kvasinky, houbičky, nějaké trvalé záněty, nějaká výrazná změna té zoo, kterou máme v pochvě a kde by mohlo převládat úplně jiné zvíře, než chceme, aby tam bylo. A potřebujeme vlastně zjistit, zdali jste zdravotně v pořádku, čili to doporučuji také.
Pokud ovšem chcete mít vliv na složení své vaginální mikroflóry i vy a chcete vědět, jakým způsobem můžete tu vůni své pochvy ovlivňovat i vy sama, co všechno pro to můžete použít a jaké třeba i preparáty dneska a doplňky jsou k dispozici na trhu, tak si budete potřebovat poslechnout další část tohoto videa, kterou najdete v pokračování na www.sex-kafe.cz. Na našich stránkách, kde se po registraci, zadání svého e-mailu, můžete na tohle video úplně v pohodě zdarma dodívat. Pokud se budete chtít dál probírat všemi těmi archivy, tak máte týden čas v rámci tohoto registračního zdarma přístupu. A pokud zjistíte, že potřebujete víc času, že vás spousta věcí v rámci našeho archivu zajímá, je tam 30 hodin různých tipů, triků, rad týkajících se jak zdraví pochvy, tak i ženské sexuality i spousty dalších témat do partnerského života, tak nás samozřejmě můžete podpořit částkou 99 korun, která vám umožní prouzdat naším archivem celé 2 měsíce, tedy 60 dní a můžete se vlastně doučit to, co jste se třeba potřebovali celý život dozvědět a neměli jste kde. Takže pokud se chcete, Tamaro, dozvědět něco víc o tom, jakým způsobem můžete ovlivňovat vůni své pochvy a její vlastně mikrobiální složení uvnitř prostřednictvím různých technik a preparátů, které si můžete sama zakoupit, tak nás poslouchejte dál a s vámi ostatními se uvidíme zase příští týden. Na viděnou.